Ahoj, tady Marek Harušťák pro Jam Stage. Dneska tady mám na představení tady tu baskytaru. Je to Ibanez Gary Willis model a respektive je to ten levnější, protože on má dva modely. Jeden je z Prestige série, který je o hodně dražší a má, myslím, že to je jasanový tělo a je vlastně taky jako přírodní úpravě. Tohle je vlastně dostupnější a levnější model, který má lipové tělo a vlastně všechny ty přednosti toho dražšího modelu, ale samozřejmě v ekonomičtější verzi. Jo, takže jedná se o pětistrunovou bezpražcovou baskytaru, jak jste mohli slyšet i z ukázky. Je to vlastně nástroj vyrobený přesně podle požadavku Garyho Willise. Já nevím, jestli znáte tohle basistu, ale je to virtuos, který hraje takovou svou speciální technikou, že vlastně má takhle jakoby přiložený prsty, že jo, na strunách a používá všechny čtyři, jo, takhle s palcem. Jo, je to vlastně takový jakoby pizzicato. Já tu techniku neovládám, takže vám ji tady nebudu předvádět. Ale on je vlastně vynálezce téhle techniky a po něm to hrálo hodně basistů. Je taky skvělý učitel, autor mnoha výborných publikací. Takže pokud máte možnost, tak se určitě, a neznáte ho, tak se podívejte na Garyho Willise v akci. Stojí to za to. Třeba s jeho kapelou Tribal Tech. To je hodně zajímavá záležitost. Takže pojďme zpátky k nástroji a já vám zahraju další ukázku, tentokrát v trošku jiném duchu. Takže nástroj vyroben podle specifikací Garyho Willise, a to znamená jeden snímač, je to aktivní elektronika, v tomto případě je to vlastně humbucker, je to, tady je napsáno Ibanez, takže není to Bartolini, který je v tom, u toho vyššího modelu. Funguje výborně, to napájené jednou 9V, kde máte takovýhle praktický šuplíček, odklapnete, vyměníte, zaklapnete. Tady jsou schované všechny ty drátky a hadičky. Kobylka je z masivního kovu, vypadá klasicky, standardně. Jenom rozteč strun je menší, než jsem ku příkladu já zvyklý, protože je to 16,5 mm, což je velice pohodlné pro prstové hraní, ale pro hráče, kteří jsou zvyklí třeba na rozteče z Fender Jazz Bassu nebo Precisionu, kde jsou, to jsou 2 mm, teda 2 cm, takhle 20 mm, tak to může být trošku zmatek ze začátku, ale zvyknete si na to a je to výborný hlavně pro hráče s menší rukou. Takže na pětku má velice, velice pohodlný krk. Takže krk je javor s překrásnou kresbou dřeva a zajímavostí, že lepený ze 3 kusů. Zřejmě to má za účel, aby byl pevnější, když je takto lepený, a určitě to má vliv i na zvuk. Tady. Krása. Zaber to, jo? Zazoomuj to. Prohlédněte si ty oka tady. Jedno ptačí oko vedle druhého. Matník je z kompozitového materiálu, kterému se říká ebonol. Je to něco na způsob jakoby karbonu, že jo? Bych to přirovnal třeba. Nulťák je plastový. Ladící mechaniky, to je Garyho specialita. Zase bych to zazoomoval. Tak když se podíváte, tak jsou tvořeny takovýmto tříprstým věncem. A je to za prvé, je to pohodlnější pro ladění a za druhé je to lepší pro stabilitu hlavy nástroje. Jo. Moc příjemně se s nima ladí a funguje to úplně bezvadně. K elektronice, k ovládání, velice prosté. Máte jeden potenciometr na hlasitost a pak máte tady sdružený potenciometr, kde ovládáte basy a výšky. Jo. Tak pak je tady další specialitka u Garyho a to je vlastně tady ta rampa mezi krkem a snímačem, která je právě výborná pro tu jeho techniku, jo, kde vlastně má takto připravené prsty na strunách a ta rampa vám vlastně zpomaluje
nebo ne zpomaluje, ale naopak vám zrychluje vlastně pohyb těch prstů. Protože jste pořád v kontaktu s nástrojem a díky tomu vlastně neděláte zbytečně velký pohyby. Jo, Garyho technika je hodně jemná, jo, takže on jakoby zastává ten styl, že hraje na nástroj hodně jemně, takže pak z toho nástroje jakoby dostává všechny ty technické finesy a může hrát extrémně rychle při vlastně minimálním úsilí. Můj postoj je trošku jiný k hraní, já hraju jakoby agresivnějc, ale tahle basa vám prostě nějaký agresivní styl nedovolí. Takovýhle styl hraní na tuhle basu moc nefunguje, protože ten zvuk není to prostě ono, no. Ten nástroj víc zní, když hrajete jemně. Jo, máte tam víc basů, celý ten nástroj, jeho koncepce je k tomu způsobená, takže on si vás sám vlastně dovede k tomu, co s ním máte dělat. Jo. Pojďme si ještě vyzkoušet, jak fungují korekce. Dáme basy naplno, to se může hodit třeba nějaký reggae styl. Ty basy jsou opravdu mohutný, fungují. Přidáme vejšky, ty bych asi na bezpračci moc nevyužíval. Může se vám hodit v některé situaci, třeba když máte hodně staré struny, tak tam dostanete ještě takový jakoby pražcovej tón skoro z toho nástroje, jo. Jinak zkusíme opačný extrém, když úplně sundáme vejšky. Slyšíte vlastně plný potenciál toho nástroje i při úplně stažených výškách. Takže Ibanez, Gary Willis, levnější varianta, výborná práce.